Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je to můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Univerzitní nemocnice New Jersey v New New Jersey zaplatila tento měsíc výkupné ve výši přibližně 670 tisíc dolarů a to proto, aby zabránila zveřejnění přibližně 240 GB odcizených dat, mezi které patřily důvěrné informace o pacientech. Učinila tak po ransomware útoku, ke kterému došlo Počátkem září. Nemocnici napadl ransomware známý jako Suncrypt, který když pronikne do interní sítě, tak samozřejmě krade nezašifrovaná data a poté všechny data šifruje. Skupina za Sankryp následně zveřejnila archiv 48 tisíc dokumentů, které patřily právě této nemocnici. Na Češtu skupinu kontaktoval zástupce nemocnice prostřednictvím Darkwebu, aby vyjednal zastavení jakéhokoliv dalšího zveřejňování údajů o pacientech. Škodliví aktéři původně požadovali částku ve výši 1,7 milionů dolarů. Přistoupili ale podle jejich vlastních slov ke slevě kvůli právě probíhající pandemii COVID-19. Po sérii zpráv mezi nemocnicí a skupinou došlo k dohodě, která zahrnovala zaplacení 61,9 bitcoinů, což je v přepočtu právě skoro 673 tisíc dolarů. Síť té nemocnice byla narušena poté, co zaměstnanec uvěřil phishingovému e-mailu a poskytl útočníkům své údaje. Tato kauza nás tedy utvrzuje v tom, jak je phishingový útok silným nástrojem a jak důležité je vyškolit interní zaměstnance, aby takové útoky dokázali rozpoznat. Skupina za ransomwarem Suncrypt po přijetí toho výkupného prohlásila, že se v budoucnu útokům na nemocniční zařízení už vyhne. Takové takovému tvrzení lze ale jen těžko uvěřit, jelikož podobné prohlášení na začátku pandemie vydala spousta skupin, jen málo která je ale opravdu dodržela. Ransomware samozřejmě nepostihuje jenom nemocnice. Ze zpráv publikovaných v minulém týdnu vyplývá, že mezi cílemi úspěšných ransomwareových útoků byla mimo jiné i společnost Swatch zabývající se výrobou hodinek. Jmenovaná společnost musela v průběhu minulého víkendu vypnout část svých systémů, což mělo dopad na její operace a došlo k tomu zřejmě v důsledku začínající ransomwareové infekce. Respektive sama organizace vydala prohlášení, z něhož vyplývá, že se jim podařilo detekovat v úvodních fázích jakýsi úspěšný útok na její systémy, v reakci na což vypnula ony zmiňované systémy. Vypadá to, že se tak dokázala vyhnout těm nejhorším dopadům, které můžou být s podobnými útoky spojené. U Ransomwareu ještě chviličku zůstaneme a to krátkou zmínkou k rozhodnutí amerického ministerstva financí z toho uplynulého týdne. Americké ministerstvo financí se vyjádřilo v tom smyslu, že organizacím, které zprostředkovávají platby autorům ransomwareu od jejich obětí, a to jsou ve většině případů legitimní organizace, které pouze pomáhají těm obětem dostat finance směrem k útočníkům, budou hrozit ze strany amerického státu sankce. Sankce vstažené na autory ransomwareu totiž brání jakémukoli subjektu, který nějakým způsobem funguje ve Spojených státech, ekonomicky interagovat s těmihle aktéry. A tyhle ty organizace z logiky věci při zprostředkovávání těch plateb s těmihle aktéry nutně finančně interagovat musí. Z toho vyjádření vyplývá, že byť by si určitá organizace nemusela být vědomá, že jedná proti zákoně nebo proti již existujícím sankcím, dopady těchto sankcí na ní rozhodně můžou být aplikovatelné. Uvidíme, jakou to bude mít do hru v oblasti ransomwareu, respektive v oblasti zprostředkovávání plateb mezi oběťmi ransomwareu a útočníky, kteří zatím ransomwarem stojí. Italská společnost TG Soft spustila novou službu s názvem Have I Been Emotet, která vám umožní zkontrolovat, zda byla vaše doména či e-mailová adresa použita jako odesílatel nebo příjemce ve spamových kampaních Emotet. Emotet je malware, který se šíří spamovými e-maily a obsahuje škodlivé Word nebo Excel dokumenty. Po jejich otevření a povolení maker nainstaluje trojský kůň Emotet do počítače Můžete tedy hned po poslechu tohoto podcastu navštívit www.hevajbinemotet.com a zjistit, zda vaše e-mailová adresa nebyla nějakým způsobem součástí kampaně Malvéru Emotet. Za zmínku stojí, že pokud jste zodpovědní za IT nebo za bezpečnost v rámci vaší organizace, vyhledávat v rámci těchto stránek je možné nejenom s pomocí konkrétních e-mailových adres, ale také pro celé domény. Čili stačí zadat doménu vaší organizace a uvidíte, jestli e-mailové adresy z vaší domény byly zdrojem, ať už skutečným nebo podvrženým, pro nějaký e-mail v rámci emotetových phishingových kampaní, nebo jestli nějaká e-mailová adresa v rámci vaší organizace byla cílem těchto kampaní, alespoň těch známých. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, je krátká zmínka z mezinárodního prostředí. Rusko totiž v minulém týdnu vydalo prohlášení za prezidenta Putina, v rámci kterého apeluje na Spojené státy americké k utvoření určité kooperace v rámci kybernetické bezpečnosti. Rusové mimo jiné navrhují vytvoření komunikačních kanálů mezi jednotlivci a skupinami, které v rámci států zodpovídají za informační bezpečnost, a vedle toho, což je asi to nejpodstatnější, navrhují v podstatě takový pakt o non-agresi v rámci kyberprostoru, v rámci kterého požadují mimo jiné nezasahování do interních záležitostí toho druhého státu, což se samozřejmě týká primárně voleb. Vzhledem k tomu, že Rusko bylo mnohokrát američany nařčeno z toho, že do posledních prezidentských voleb zasahovalo v rámci kyberprostoru, uvidíme, jak se bude tahle situace vyvíjet. Ze strany obou států by samozřejmě bylo optimální, aby ten druhý do jejich interního prostředí a zejména do voleb nezasahoval. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.